Nazdar párek a zdravím vás, Fejle, a dneska tady máme normální hry asi, nebo snad ne? Co to je? A dneska, tak jo, prozradím vám to. Dneska tady nemáme fakt normální hru, ale máme tady další challenge. Jsem tady na jiném účtu, jsem tady na brachovém účtu. Mám tady starý monitor, myšku, strašně malý kábel, takže moc neosáhnu. A potom klávesnice, tady uvidíte kousek strašně. Prostě všechno pracovní je. A je to ještě k tomu starý nějakých 17 let. Já nevím, já jsem si dal Zero Builder, protože tato myška nemá boční tlačítka, takže jako, jo, pardon, já jsem vám zapomněl pustit zvuky. Dneska to uslyšíte fakt maličko jen. Dneska to ani nebudu možná ten zvuk dávat. Fakt nebudu, hej. Šebe první kill. Střílí se. A první kill. No to je první kill lidi, jo. Neskutečné. Kámo, to se i seká špatně. A šodra? To si vezmu. Jo, vlastně, to jsou Zero Builder. Co to je? To snad ne! Já nechci říct, že toto je fakt na nic. S tímto hrát. To bylo hodně špatný lidi. Jako fakt hodně špatný. Já se vám ozvu u další hry. Teďka jsou laglo úplně brutálně. OK, úplně to se laguje mu. Tak já se ozvu u další hry, takže... Tak jsme tady u další hry. Trošku více mě to sekalo. A budu tady trošku kašlat a někde smrkat, protože jsem nachlazený. A jestli se vám video bude líbit, tak nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček a zase se mě to laglo. Jsou to docela větší lagy, ale teď to zvládnem. Jo, a toto SMGčko je o dost lepší než nějaký šedý SMG, je lepší než nějaký mýtický Scar. Fuj. Jako je hezký, to nechci nic říkat. Ten Scar, ještě jak je tam ta mýtička, ale prostě toto je lepší. Pardon. A toto říkám, že se mi velmi líbilo to video, jak natáčel Alkan, že prostě toto je pravda, hej. Ukaž. Ojk. Co to je? Teďka mě tady něco přišlo, nějaká blbost. Já se vám ozvu u nějakého fightu. Čau. Jsou tady cápci a dozvěděl jsem, že toto jsou
Jsou to zero buildy vlastně. A toto jsou dual. No. A já musím do lobby. Čekejte chvíli. Řekl jsem si, že už se mám ozvu. Mám loot docela v pohodě. Není dobrý. Ani není nejlepší. Proč se rozběhl naproti mě? Ok, nevím, jestli to dělají normální lidé. Pardon. Jo, a říkám vám, prostě nenatočím moc aktivně. Jsem prostě ještě chodím do školy a tak. Jsem sice v 5. Nebudu vám říkat, kolik mě, to musíte si zjistit sami. Musíte si to takzvaně napočítat. Dobře. A kde to? Jo, já chci jít do cápečka. Jsem radšel. Ale on bude podle mě na té benzíně. Ne, on se hodně rychle pohybuje pryč. Tak to úplně. Jo, on je tam. Jsem na... Počkej, ale to... A jo, už jsem ho tam zahlíd. Tam to cápečka. Tak nevím. Mně přijde, že se pohybuje strašně rychle. Ale jako nevadí. No. Dobrý to není. Cápek, teďka jsem jako... To snad ne. Kde je? Kam, já tě chci vyhantit, kde seš? Já jsem mám ozvu, jak ho najdu. Lidi, já jsem si zapomněl ozvat a už jsem ho zabil, tak nějak. To snad nebude vadit. A tady jsou ozvu, jak budu v sejfu, jestli ho zabiju. Skončilo to hrozně, umřel jsem. To je jak hrozný. Život prostě někde není dobrý.
Tak já se vás zase ozvu u další hry, bohužel. Dobrý, jsme tady znovu. A jestli ještě jednou chcípnu. Tak si mě nikdo nepřijde. Nikdo. Vážně někdo, už mě to fakt sere. Sorry, že jsem řekl sprostý slovíčko, ale už mě to fakt štve. Jako na tomhle to je úplně k ničemu. Rád. Fakt. Bum, bum. A potřebuji zase nějaký movement. Já se mám ozvu u nějakých cápečků, to už je nebaví.